výstava se jmenuje Terraformace, protože je to takový pojem, který vychází vlastně ze sci-fi literatury a někdy 30. let a postupně se prosáknul až do současné nějaký vědecké teorie o přeměně nějaký planety a jeho ekosystému k tomu, aby jsme tam mohli žít. Ale já jsem to vzal trošku jako za jiný konec, nebo z nějak si představu, že vlastně nějaký proces transformace už probíhá na téhle planetě dávno, který jsme započali my, ale dost možná jako není určený pro to, aby jsme tu mohli žít my, ale spíš něco úplně jiného, nějaká forma života, která jako vznikne z toho všeho bordelu, co jsme tady vytvořili a bude tu po nás, no, a bude jenom na nás, jestli s ní dokážeme jako vyjít, anebo vedle ní už nebudeme mít místo. Vlastně na téhle výstavě vidíme nějaký prostředí, ve kterém se vynořují už nějaké jako objekty a živočichové a možná se díváme na něčí jako už domácnost nebo pokoj a mám takový pocit, že se to jako vynořují ze spoda z té podlahy nebo že tak jako prosakují možná z budoucnosti. Jsou tady věci, které jejich základ je jako starší a vypadaly jinak a já jsem a postupně se takhle jako dodělávali do tohohle bodu, no, že už byly někde vystavený třeba, ale měly trochu jinou podobu a vlastně furt se jakoby objevujou a měnějí až do nějaký teďko možná finální podoby, ale je dost možný, že ty jako stvoření, které tady jsou, tak ještě nějakou podobu jako získají. Samozřejmě začalo to nějakým jako zájmem o ty materiály a hodnoty těch materiálů, různý typy jako značkového oblečení a toho, jak vlastně ty věci jako ztrácejí hodnotu a jsou úplně bezhodnotný. Já chodím vlastně sbírat materiály do second-handu a do lesa. Tohle je vlastně, jo, tam jsou vyfocený jako taky ty lesní domečky, co staví děti v lese. Vlastně chodím po tom lese a objevuju je a dokumentuju. No. Z toho jsem vytvořil takovýhle katalog. My se spíš díváme na nějakou situaci, než na jednotlivý ty objekty nebo jednotlivý ty kresby, ale jsme spíš jako diváci nějakého procesu už. A ani nevíme, jestli jako máme vstoupit dovnitř a jestli vůbec chceme. Jestli to pro nás třeba nebude bezpečný. No.